A já jsem Maki a vítám se dalšího Robloxu. U dalšího Minecraftu s Vendou. Čus. Máme tady Ven Maki do vododrství a jsme tady v této krásné nové dimenzi, kde jsme vlastně minule skončili jsme v této krásné vesnici. Já jsem tady hrála, udělala jsem si tady takový menší dvě bejsky, tady máme takový jako bejsku na věci a tak, kdy jsem tady těžila hezky a tak a zároveň dneska co budeme dělat. Trošku jsem prozkoumávala, teďka máte tam vidět naší mapu, kterou jsem projela, tady jsme se spawnuli, tady je portál, tady máme tu vesnici, kam jsme došli a chodila jsem tady hezky dokola, aby jsme si to trošku jako rozšířili a tak. Našla jsem naše dva cíle, které budeme potřebovat vlastně v této dimenzi. A já tady koukám, že mám ještě třetího čaroděje. Našla jsem dva čaroděje, který vlastně my musíme porazit. Můžeme porazit jenom jednoho, dva nebo tři, to je jedno. Našla jsem tyhle ty krásní dva, každý je v jiný dimenzi, v jiným biomu. A teďka tady koukám, že tady nakukuje dole ještě, kde vidíte tu myš, tak tam nakukuje ještě třetí čaroděj taky v jiným biomu, což je skvělý. Takže třeba se pustíme třeba jednou do všech tří. Dneska máme za úkol teda toho čaroděje, ale než tam nejdřív půjdeme, tak se musíme trošku obrnit, takže půjdeme těžit. A ještě co jsem tady našla, tak jsou tyhle ty krásný velký růžový nějaký věci. Nebyla jsem tam, viděla jsem to jenom ze spoda, je to taková obří, strašně obří jakoby barikáda zelená a nahoře to je teda růžový, to jsem já neviděla. Takže uvidíme třeba do budoucna, co tam bude. Udělala jsem vendo hned tady v tomhle malém baráčku vedle vchod do našeho vstupu do podzemí. OK, já jenom v rychlosti, jenom na to koukám, my nejspíš asi můžeme vytvořit možná už nějaký ten lepší meč. No já bych chtěla právě něco natěžit, aby jsme právě mohli si dělat tu lepší meče a tak. Jasně, já už jenom, že už máme právě nějaký, teďka na to koukám, takže jestli to náhodou jako, já tě ho rovnou udělám, ať jsme obrněný, jo, tady máš, hele, prosím tě, nějaký akujte sword. Vždyť já ho mám. Aha, ryb. Tak mám dva, díky. Jo, není zač. Já ho mám totiž. A asi už z minula jsem měla. Tady zatím nic nemáme. My se pustíme dolů. Vodu jsem tam. Dobrý, dala. Už jsem se lekla. Udělala jsem si tady prosklený, protože to vypadá strašně zajímavě. Jakoby obecně. Zavřel si ty dveře nahoře? Ne. OK. Když tak mi budu doufat. Budou padat villageři. No snad ne. Trošku jsem tady i to osvítila, protože celkem dost se tady spawnují jako věci. Takže jako takhle kousek, takže hodně si dávají bacha. A jsou silný nebo ne? Ne. Zatím jsem tady našla jenom ty klasický, co jsou nahoře. A snad jenom jednou jsem viděla někoho jinýho. OK. Určitě co, tak co nejvíc toho natěžit tady, aby jsme měli jakoby, aby jsme z čeho mohli dělat věci. A určitě myslím si, že i do budoucna se nám budou jakoby tyhle ty různý krystaly a tak jakože hodit. Sice nevím zatím využití, ale určitě se to bude hodit, jinak by to tady jako nebylo, že jo. Jako třeba tadyhle ten Moonstone, orečko, tak to jsem už na to koukal teďko před chviličkou. A to se dá když tak vychangeovat aspoň s villagerama za nějaký další věci jsem koukal. Jo, já jsem tady taky changeovala hodně na emeraldy. Spíš teda, protože to bylo jenom za styky, tak to jsem hned jako využila, že kdyby nebral prostě change s villagerem za styky. No za emerald, jo. To zase chápu, no, prostě, oni jsou dementi, no. Jo. Jinak, ale tady jsou, tady koukám i nějaký teda jiný červený i fialový džemy nějaký, takže já to všechno beru. To je docela zajímavý, to by mě celkem zajímalo, co si z toho potom bude moct vytvořit. Nevím, jsou tady tyhle ty vždycky, tohle si beru, krása. Moonstone, to si teďka dělám, to jsou vlastně ty krystaly. A nevím, co jako tady může být až úplně dolů, když se kouknu na mapu, tak ty různý kejvky jsou celkem dost rozsáhlý, sem tam vidíte jakoby i nějaký to monstrum, nebo respektive tam vidíme ty ledový, ty co se nachází vlastně i nahoře. No, mě zrovna teďko tady pode mnou, tak je tady nějaký, jakože, jak to říct, nějaký led úplně totálně. Aha. Hustý. A přijde mi, že tam dokonce i nějaký jiný orečko, který jsem ještě doposavat tady nesebral, takže já tam asi spíš zajdu. Jo, já tady taky něco mám. Tady. Akbit or. No, to máš ten sword, to už ten máme. Ten sword, no jasný. A tak já jsem taky vlezu dolů. Já jsem teďko zrovna u ledu právě. Hustý, jak zamrzí jezero. Hustý. Já se teda sem taky nějak dostanu. Je to taky ten akvit. Je to ten akvit, no. Je, já tady mám meďu.
Čau, Medio. No jo, už po mně bde. Takový celkem jako velký stvoření, na to, že to je jakoby tady venku, nebo tady dole. Já tady mám hrozně divný zvuky, jak kdyby ten led pode mnou propadal. Jo, jo, jo. A jsou tady přesně ty strašně, ty žma, jak se to jmenuje? Soundy? Je to možný? No prostě ty kejvkový zvuky, tak jsou tady fakt hodně jako až moc jako nahlas někdy. Jak jsem to tam dělala, to prosklený, tak normálně jsem se vždycky otáčela, jestli tam náhodou něco za mnou není. Jak to byl taky ten hnusný zvuk a takový jako, že fakt tam někdo prostě stojí a dejchá vám na záda. Víš, tak to bych nechtěl. Jo, jo, bylo to fakt divný, fakt divný, přiznám se, že normálně to bylo fakt hrozný. Nedívím se, nedívím se. Hele, já nevím, mně přijde, že jsem tady sebral asi nejspíš jako hodně věcí. Jinak, jak máš takový to červený armor, tak to si myslím, že na 100% bude z... Jo, je to Pyrope Gemstone. Je to z těch červených. Jo, jo. A já už nemám klumpáč. Mě se teďko dodělal. Aha. A koukám, že dokonce mám ještě i jako fialový, a to se jmenuje Falsit. Aha. Z toho můžem udělat ingoty. Mhm. Takže... Jo, ty nějaký jsem už sebrala v nějaký čestce, co tak vím. Mm. Teďka jsem si tady trošku pofajtila. Něco tady lítá. Jo, to jsou ty duše. Jo, dobrý. Se to, můžeš se, to můžeš taky zabít, z toho taky dostaneš něco. Zatím Potem. Nevím taky využití. Jo, dostal jsem z něho duši. Wow. Já bych chtěla právě aspoň právě tyhle ty, tohle modrý, z čeho vlastně my máme ten meč. To červený, myslíš, ne? Říkám meč. OK. Tak aby jsme právě měli i jako na jiný ty jiný zbraně, nebo popřípadě právě na ten armor, tak aby jsme toho měli jako dostatek, protože než se dostaneme za těma čarodějema, tak za prvý je to celkem daleko, takže dost toho nás to... Jakoby hodně toho potkáme, jednoduše, takže aby jsme nějak přišli, hlavně musíme vzít nějaký jídlo a tak, a aby jsme byli schopní se vlastně ubránit vůbec těm monsterům v tom, v té věži. No jasně, jinak já jsem si teďko v tom duchu udělal ten červený, z těch červených jsem si udělal ten krumpáč, protože jsem mi teda dodělal. Ty kráso, ten je rychle jak sviň. Jo. Ten vypadá velmi dobře, takže když tak budeš mít možnost, tak si z těch červených udělej krumpáč a to jedeš jak hovado. Jasný. Ale vypadá to, že bude něco jako goldovej, že asi moc dlouho nevydrží, ale je rychlej. Jasný. Jakože to se hodí, hodí dobře, se. Dobře, dobře, dobře. Hele, tak jdeme ještě těžit a pak si teda něco vytvoříme a půjdeme na tu věž. O, Vendok čuč, na to vypadá tak hezky. Ty kráso, to je obří. Wow. Jako vypadá to fakt úžasně. Jinak tady dokonce máš i jako, jak, ne, že, no asi jako jelení, nebo co to je, nevím. No hlavně teda ne, že ne. No. A já si říkám, jak tam chceš vlézt dovnitř? Se vystavím. A nebo z té strany, to by bylo lepší, ne? No možná jo. Já nevím, kopnu tady dole, jestli tady něco je, nevím. Podle mě tam nic nebude. A to je asi, cool. Asi jako tady ne. Tady to bude asi dutý. Jo, tady to je dutý, já se tam vystavím nahoru. Až dobře. Budu v takový té úrovni, jiný, kde bude jako už okno, tak se tam do toho pustím. Navíc, čeho jsem si všimla, udělám si tady platform, já nemůžu stavět. Ješ. Nebo dám TP. Já tam nemůžu ještě se prokopat. Ještě musíš kousek, ještě vejš. Počkej, já jsem se tady zasekla, ne? Nemůžu. Tady můžu. To je divný. Počkej, počkej, já už tam budu. Tak tam skoč dovnitř. Dobrý, okay, jsem tu. Jsem tady. Čučte na tenhle ten. Amen. Bohužel nedá se to kopat, takže je to dost škoda, ale dostanu se teďka někam nahoru, připrav si hezký meč. O, mám. Moc hezký knihovny. A vlastně oni tady jsou, že jo, ty různý věže, do kterých se vždycky my budeme muset dostat a vlastně získat ten klíč. Já tady mám zrovna nějakou věžičku. No, tak do ní půjdeš. Nebo no. Jdeme. To je jako nějaký labirint, jak kdyby. Do těch knihoven nemůže krást. Jo, hele, Binding Dungeon Key mám. Ano, ano, krása. Tak ho měj u sebe. Vidíš, jeden ze tří nám to napsalo. Jasně.
Já jsem to tady přeskákal. Ne, a my musíme mít všechny tři musíme mít. Tady nic no. Není, tak jdeme zase vejš trošku. To bude vždycky každým patře jedna, ne? Ano, ano. Tak teď to můžeš ty. Číča, ano, máme další klíč. Kde máš Číču? Byl tady. Tady mám Číču. Počkej, ale budeš jim muset mít všechny tři u sebe. Jo, dobře, tak mi dej. OK, jinak tamhle si všimli, tam byl obří propast vzadu dole. Koukej. Ježiš, no tak to je mega hustý. Viď? Tyjo, tady by se mi celkem líbilo i bydlet. Jo, no, tohle tam v té věži. Vendo, tady máš dokonce ještě týpka. Vindikátor. A tady ještě máš. Máš vičku. Kde? Nevidím. Pojď sem. Mě tady máš další věžičku, no věžičku, jakoby další možnost. Ano. Jasně. A tady nic není. To je jedno, jak to jsem si vzala. Hele, klíč. Poison. Měl tam třetí klíč. No, vidíš. A poison of heal. Ten si klidňovém. A jdeme nahoru teda směrem. Ale nenapsalo mi to, že bych měl všechny čtyři. No. Teda všechny tři. Tři nebo čtyři, já teďka nevím. I tak, radši prolezeme všechno. Jo, tady budeme otvírat. Jo, tady je dokonce i kdybys chtěl nový armor. No, víš, ani jsem si ho nevšiml. On tady byl zabugovaný. Jo, mám všechny. Všechny. Čau. Čau. Bohužel nemůžu tě osvobodit. Sorry. Nejde to. Sorry. Ani nevím proč, ale možná bych si tyhle ty villagery, co jsou z té vesnice, tak bych je možná to pak si nějak chtěla vzít domů. Nebo ty zvířata bych si chtěla strašně vzít domů. To radši ne. Proč ne? No tak já nevím, jak to chceš udělat. Portálem. A bude to fungovat? Nevím, to zkusíme, ne? Okej. Okay. Když si můžeš přinést i z Twilightu ovci, teda toho barana, tak to... Jsme tu a máme tady krásný fight s naším čarodějem. Je, jdeme na něj. Který je fakt divný a těžký a fakt divný věci tady spawnuje. Nejdřív ty golemy. Proč mi přijdeš, ale nedáme, protože už mám 2 HPčka. Vyšmaky po něm. Tak kdyby ho našla, tak jo. Mega těžký. Můžu s těma golemama, jo? Dobrý. Jo. Já jsem mrtvej. Aha. Hned supportu. Nemám věci, kde jsou věci, nevím. Nevím. Já už žeru. Já nechci říkat, ty věci tady nevidím. Jo, tak s tím ti nepomůžu. Proč tu nemám hrob? Já nevím, kde máš hrob. A portnul ses na svoji smrt? Na tebe. Tak se portni na svoji smrt, ne? Proč se portuješ na mě? Protože já jsem umřel tady. Je. Já třeba tvůj hrob taky nevidím. To jsme jako přišli o věci, jo? Ne, svoje smrti máš venku. Aha. Portni se na svoji smrt, ne dovnitř. OK, tak já se nechám zabít. Tak teďko se na tebe portnu. Tak. Ježiš, portuj, se, portuj se na svoje smrti, prosím, jo? Dvě moje smrti tady. Ale jako, on má už zase plný hápka, si děláte srandu, ne? Ještě jako takový to, já bych jako rád si vzal ty věci, jenže já tady mám food corpse of makoušek, víš? No tak chvíli počkej, nebo já nevím, jak ti jako s tím mám pomoct. Já taky nevím. A nechci nic říkat, my asi jako neporazíme, protože on má, nevím kolik hápek, brutálně hodně a já už mám zase jenom 3 hápka. A maky uniká! No, konečně mám věci, jdu ti pomoct. Jde. Pojď sem ty smetku, jdu po něm. Mámo, tady furt čaruje jeden. Černokněžník. Ty vogo, zase jsem mrtvá. No, tak tohle bude asi na hodně dlouho. Ty vogo, tak teďka, jako, to je úplně masakr. Venda si udělal i ty healy a už nám chybí jako fakt kousek, takže doufám, že nechcípneš, já mám jenom 3 hápka. Ty vogo. Fuj. Hey, dobrý, tak máme to. Co jsme to dostali? Summoner Lootbag jsem získal. Aha, aha. Mám ho otevřít tady, nebo až pak? Nějaký ark jsem získal a spear. Co to je? To můžu hodit. A ono se ti to vrátí. Je hustý. Hustý. A ještě nějakou trofej jsem dostal. Nevím, co to je, čím to je. Co máš ty? Já jsem to otevřela, ten jo, mám to tam taky.
Mám taky takový to modrý a enchantovací knížku. Jasně, takže kopí je lepší, dobře. Mamka taky kopí. A kam se dostaneme zpátky? Zpátky. Huby! Tak to bylo hustý. Že to máme. Jinak ty mě strašně čuje, že tyhle ty nemůžeme vysvobodit. Já bych je tak chtěla vysvobodit. Au! Pardon. Hele, vysvobodila jsem je. Jinak ty villagerové v té vesnici tak maně pěstují salát, takže mám semínka, mám je tam v té čestce a budeme mít doma salát, Vendo. Salát. Salát, ano. Dobře. Takže vlastně, když se tak vezme, tak jakoby účel týhletý dimenze jsme splnili. Ale chtěla bych se strašně moc rád dostat i vlastně do toho růžovýho, ale nejdřív co? Když se tak vezme, Vendo, my vlastně máme portál z čeho vlastně? Taky jste na těch modrých kamenů, ne? Pokud se nemýlim. Asi, myslím si, že jo. A měli jsme vlastně ten, jak se to jmenuje, zapalovač. Ten už nevím, jak se dělá, ten mám, pořídit. Ten tam máme v té čestce. V té čestce, viď? Mě by zajímalo, jestli když zapálím i tohleto, třeba jestli se udělá ten portál. To bych řekl, že asi ne. Což já je nevím. Škoda. Víš, jako že bych mohla vlastně v této dimenzi, jako se většinou dělá třeba i v tom nedru, různý portály, abyste se vždycky někam jako dostali blíž, takže bych si možná zkusila udělat tam ten portál někde u baráku, jestli nebo máme... Jednoduše. Můžu to zjistit jednoduše, já si dám kill. A pak se na mě portneš. A portnu se na tebe, vezmu si jen tady ten zapalovač, protože to bude taky nejjednodušší. A zkusit to. Že bych zkusila právě udělat i portál někde u nás. A sice jo, my se můžeme jako portovat přes ty waypointy, ale tohle by bylo víc cool. Chápu. Hele, čup. Ne, proč to dáváš mě? Zapal si to. No, nejde to. Ne. Ohýnku! Škoda. Ale zapak už to stálo. Jo. Ale tohle je něco jiného. Počkej. My potřebujeme... Nemáš cobblestone? Turkos. No. Chceš mi to házet jako odsa spolu? Jo, že ono to je dělaný, jako dělaný celý jako portál, viď? No právě. Já jenom dva tam musím. Možná, co? Mohlo jít. No, zkus to. Pokus no. Číslo 2. Tak prej ne. Ale mělo by to jít asi z tohohle to opravdu. I když tady vlastně nemáme udělaný konec a nedá se to... Jak to, že teďka už to jde kopat? Že jsme možná porazili? Já to by možná taky dávalo smysl. Udělej z toho, vysmahni. Čau. Jo. Teďka nevím, kde se spawneš, jo, bacha. Mám to zjistit. Uprostřed oceánu. Fakt? Jo. Hej, já si to chci taky chci vidět. Úplně totálně uprostřed oceánu. Hej, tak to je ale dobrý, tak to si vytvořím doma, takže musíme si trošku natěžit tohleto modrýho kamene. Okay. Tohle byl jenom pokus, ale naštěstí funguje, takže kopejme tenhle ten, já vím, že si ho pak můžu vytvořit, jo, ale chápete, to je moc složitý, tohle je lepší, když to ukradnete a vykopete a použijete vlastně někde jinde. A stopro, co beru, tak jsou tyhle ty s tím modrým, oni vypadají strašně božsky, takže trošku tady vytěžím. A ono i tenhle ten bílej blinding stone, ten vypadá jako taky dobře. Okay. To se mi líbí, to použiju doma. Co si bude, my máme fakt divný barák, nebo divnou bejsku, tak to tady prostě rozkopem, nikomu to vadit nebude, stejně se tady už jako nebudeme zdržovat, když už tak půjdeme vlastně do jiný věže, která vlastně bude mít trošku jinou barvu a tam taky něco určitě ukradneme a vytěžíme, to taky nikomu vadit nebude a použijem to zase pak u sebe. No, ale
Vendo, co ty na to, že jsme to ukončili? Asi jo, protože už nevím, co tak... bychom nějak tady v té dimenzi nějak dělali. Já to tak vidím. Příště se teda podíváme na tohleto růžový, to máme vlastně hned kousek od sebe, my se stejně asi dostaneme nejdřív opět zase do naší vesnice a pak si uděláme hezky cestičku sem. Nevím, co tam je, nevím, co tam můžeme najít a nevím, jak se tam dostaneme, protože to necháme prostě na příště. Jinak teďko jsem ještě ale zjistil. No. Nevím, mrkni se prosím tě do těch questů. Normálně, jak tam máš, tak tam máš přímo jako za, takhle Everbright bys tam měla mít. Máš to tam. Já nevím, no. No a máš tam, že jsi zabila toho Samonera, to je ve prostřed, ten prostřední quest. Jeden ze čtyř. Ne, to je, že jsem, ne, nemám. Jo, já jsem totiž neměla klíče. On to musí udělat každý, takže máš mít kolik Fort Dungeon. No nicméně, když tohoto uděláme, že zabijeme toho Samonera teda ještě znova, teda no, asi no, nejspíš. No. Tak tam je potom, že collect four dungeon keys, takže evidentně tady ještě jeden dungeon a ještě jeden boss, který se jmenuje Starlight Crusher. To si myslím, že bude na 100%, jak jsi mi ukazoval na mapě něco. To, v to růžový myslíš. Oh, no vidíš, tím pádem další dva čaroděje vidím hned dva na mapě, takže pohoda. Takže jsem se pak dostane. No vidíte, takže to máme my s Vendou za úkol to udělat vlastně za kamerou. Aspoň toho ještě jednoho čaroděje, to máme hned vedle. Ano. A příště se teda podíváme do toho krásného růžového. Takže doufám, že se vám to líbilo. My se uvidíme u dalšího videjka, takže se mějte krásně a čus. Čus.